Žijí v malém venkovském městě. Jsou zde pravidla, která musím dodržovat. Žijí v malém městě, které má asi 1500 obyvatel. A jsem stělesněním farmářské komunity v centrálním Ohio. Downtown Donuts je mana a skvělý zážitek. Dělají ty nejlepší koblihy. Buckyho bar je pilířem naší komunity. Je čistější než jakýkoliv bar, ve kterém jsem byl, když jsem získal titul bakaláře na univerzitě v Tennessee. Radnice je skutečným domovem velkých schůzí, kde diskutujeme o všem, co je třeba opravit, o divokých psech, kteří loví hospodářská zvířata, nebo o novém starostově sestřihu. Toto místo oplývá stereotypem, ale nezdá se, že by to někomu, kdo zde žije, vadilo. S výjimkou několika podrážděných středoškoláků. Nikdy jsem toto město nemiloval. A pokud mám být upřímný, doufal jsem, že ho nechám za sebou s bakalářským titulem. Ale 6 let školného zabilo můj bankovní účet. A to znamenalo přestěhovat se zpátky k mým nevlastním rodičům. To jsem měl asi zmínit. Spousta dětí v mém městě má nevlastního rodiče, i když jen pár dětí má 2. Moje matka odešla z města docela brzy poté, co jsem se narodil, a můj táta se znovu oženil. Na mámu mám jen jednu vzpomínku a ta je dost mlhavá. Měla pásku přes oko a na ní spoustu třpytek a kamínků. Nepamatuji si, proč moje máma odešla. Možná byla unavená z tohoto města. Žít zde totiž zabíjí duši. Stejně nepocházela odsud. Nevenach jí říkala ta městská děvka. A já jsem si vždycky myslel, že to bylo kombinací stresu a porušením pravidel. Když můj táta poprvé porušil jedno z pravidel města, nechal mě doma společně s mojí nevlastní mámou Nevenach. Bolelo to víc, než když odešla máma. Pravděpodobně proto, že jsem ho znal lépe a delší dobu. Byl to laskavý a milující otec. 11 let a 3 měsíce byl můj osobní superhrdina. Nevenach se znovu provdala za muže jménem Duke a dala mi znovu polofunkční rodinu. To se stalo před 10.5 let, takže Duke a Nevenach jsou jediní rodiče, které znám za posledních 15 let. Jsou to dobří lidé, i když mají chyby. Ale všichni mají nějaké chyby. Nevenach hodně pracuje, možná až příliš. Většinou je dole v Buckyho baru a zvelebuje věci, nebo dělá účetnictví ve snaze zajistit, aby tohle místo fungovalo hladce. Duke je dobrý člověk, když je přítomen, tedy mentálně. Ale tráví spoustu času s hlavou ve vesmíru. Jeho páska přes oko je docela cool, nebo tomu tak bylo, dokud jsem na vysoké škole nedostal kulturní šok. Pamatuji si na tátu v poslední den, když šel koupit koblihy. Měl tam jen zajít a vrátit se, ale bylo 8 hodin a měl kocovinu. Dovolte mi, abych zde něco objasnil v chabé obhajobě mého otce. Nebyl to opilec, ani neměl sklony k používání návykových látek. Naopak, on a Nevenach slavili jeho povýšení na vedoucího směny ve Windersonově krmivu a osivu. Lidé, kteří nejsou ve středu farmářské země, to moc nechápou, ale krmivo a osivo je v našem městě velký zaměstnavatel. Platí dost dobře, ale manažeři samozřejmě dostávají víc a je s tím spojena i notná dávka prestiže. Táta měl tedy hodně co slavit a on a Nevenach to dělali s chutí.
Táta se ten den vykulil z postele pozdě, což nevadilo, protože byla sobota a on měl volno. Měl chuť na koblihy, což několikrát hlasitě oznámil na doslech Nevenách, která odpověděla za úpění. Usmál jsem se na tátu. Bylo mi tehdy 11 a byl mým hrdinou nejen proto, že tady pro mě byl, když máma utekla, ale proto, že to byl skvělý táta. Díky němu jsem věděl spoustu věcí. Sklonil se a zadíval se na mě. Co myslíš, chlapče? Z nich koblihy dobře? Přikývil jsem a po tváři se mi rozlil široký úsměv. Myslíš, že Nevenách vstane a zajde nám pro ně? Zasmál jsem se a zavrtěl hlavou. Náš konspirativní rozhovor byl o to zábavnější, že šeptal. Co bychom s tím mohli udělat? Usmíval se od ucha k uchu, i když jsem viděl, že jeho oči jsou stále podlité krví z jejich oslavy. Možná bych pro koblihy mohl zajít já? Zeptal jsem se a pochložil si ruku na ústa, abych skryl, že mluví. Mohl bys mi dát 50 babek a já přinesu celou krabici. Táta si mnul bradu. To je hodně koblih. Kdo by je všechny snědl? Ukázal jsem na sebe a potlačil smích. Oči mého táty se rozšířily. Měl ty nejhezčí zelené oči, jaké jsem znal. Ty? Zašeptal a vykřikl. To je hodně koblih pro malé dítě. No, odpověděl jsem se vším důvtipem. Nafoukl jsem břicho a hrudník a narovnal jsem se do své plné sedící výšky. Jsem velké dítě. Jsem téměř připraven na 6. třídu, pane. Z ložnice se znovu ozvalo zasténání Nevenách. Zněla jako z filmu o zombii. Táta mě šťouchl prstem do břicha a můj zadržený vzduch vytryskl ven. Psst, vzbudíš mrtvé. Při pohledu zpět si uvědomuji, že Nevenách moc nepila. Ale to jsem tehdy ještě nevěděl. Nechceš, aby si pro tebe přišla. Chytil mě za boky a lechtal mě, dokud jsem nevypískl. Dáš si ty koblihy nebo co? To dítě už musí mít hlad. Nevenách zasténala a její nohy se šouraly po levném koberci našeho bytu. Můj výkřik musel zachrastit tátovou kocovinou, protože ho bolely oči a škubl sebou. Jeho uf bylo však měkké a stále se na mě usmíval. Jeho předkus byl v tom úhlu jasně vidět. Natáhl si boty, klobouk a vyšoural se ze dveří. Tehdy to bylo naposledy, co jsem ho viděl chovat se jako táta. Paní Jongová řekla, že se objevil v 8.07 a prohlížel si koblihy, když bylo 8.10. Ona a její manžel zaslechli jeho překvapený výkřik několik sekund po zazvonění zvonů v 8.10. Po celou dobu, kdy křičel, plakal a nadával, měli zavřené oči. Až do 8.25. Poté zavolali doktora. Sakra, zapomněl jsem zmínit doktora. Má jméno, ale všichni mu říkáme doktor. Doktor je v každém ohledu dobrý člověk. Neúčtuje lidem, kteří poruší pravidla. I když by si mohl koupit půlku města, kdyby to udělal. Bere pojištění každého nebo cokoliv, co kdokoliv může zaplatit. Mám za to, že přijal 2 vajíčka a pěknou květinu za operaci očí. Prý mě i odrodil, což dává smysl, protože je starší než hřích, ale sladší než cukr. Každopádně táta ve svém kocovinovém omámení porušil první pravidlo. Jsou rozmístěny po celém městě, abychom na ně nezapomněli. Zavřete oči od 8.10 do 8.25 ráno i odpoledne. Měl přílišnou kocovinu, než aby zareagoval na zvonění v 8.10 a stálo ho to levé oko. Paní Jangová
Měla po ruce odříznuté dno kelímku a nechala ho omotat si ho gázou přes levý důlek, dokud se tam nedostal doktor. Oko bylo plně enukleované. Zrakový nerv, oční tepna a každý malý sval byl úhledně přeříznutý. To nebylo tak vzácné. Zdá se, že každý rok jeden nebo dva lidé poruší tohle pravidlo. Buď při nehodě, nebo proto, že jsou příliš opilí. Nebo jen proto, že jsou tady noví, nebo hloupí. Nebo obojí. Byla to jen jedna z věcí, o kterých byste si mysleli, že se vám, nebo někomu, na kom vám záleží, nikdy nestane. Jako autonehody, nebo pohlavně přenosné choroby. Doktor přelepil gázu a on a pan Yang naložili tátu do zadní části doktorovy sanitky. Jak to paní Yangová vyprávěla, táta celou cestu plakal, snažil se říct věci, které nebyly tak docela slovy, kromě chladný, které opakoval v nepravidelných intervalech. Naše nemocnice, nebo to, čemu říkáme nemocnice, má dvě patra a je o něco větší než pěkný dům. Většina z toho je původní, se čtyřmi postelemi a nějakými docela průměrnými lékařskými věcmi, o kterých upřímně řečeno moc nevím. Ale naše oddělení chirurgie na malém sále je špičkové pro odstranění a výměnu očí. Město 3 roky šetřilo na dodatečné dani za plyn, aby ho zaplatilo. A všichni byli nadšení. Pokud si vzpomínám, koupili jsme ho, když mi bylo 7. A ve městě se o tom dost mluvilo. Spousta lidí s jedním okem se těšila na dobře nainstalované protézy. Když se tátovi udělalo lépe, což trvalo asi 2 hodiny, protože doktor je zatraceně dobrý, vrátil se domů a 3 dny nepromluvil. První den nedělal vůbec nic. Jen seděl na gauči a zíral skrz zeď celou dobu do prázdna. Nehýbal se, ani když jsem ho objímal. Ani když jsem se plazil v jeho klíně. Ani když mu nevenách přinesla jídlo a něco k pití. Ani když jsem zahlédl v rozbitých dveřích ložnice, že si nevenách oblékla nějaké krajkové prádlo a zavrtěla se mu na klíně. Bylo to, jako by tam bylo tělo, ale zbytek byl prostě pryč. Myslím, že v určitou chvíli usnul s otevřenýma očima, protože další ráno tam stále seděl. Druhý den to bylo lepší i horší. Uznal, že svět kolem něj existuje. Jen ho to nezajímalo. Když jsem s ním mluvil, díval se na mě jako na divného brouka, nebo možná jako na novou hračku, která nedává smysl. Nevenach by s ním také mluvila, ale on na ní jen zíral. Najedl se, což byla úleva, protože to bylo něco málo přes 24 hodin, co jedl naposledy. A místo své běžné ranní kávy vypil trochu vody. 3x šel na pár minut do koupelny a pak se vrátil. Stále se vracel na pohovku a zíral do prázdna. Nakonec jsem si začal hrát u jeho nohou. Převaloval jsem svůj tank přes jeho boty, jako by to byly kopce, a schovával jsem své vojáky za jeho patou. Když jsem šel spát, z nějakého důvodu, kterému jsem nerozuměl, jsem dnes večer znovu nakoukl dveřmi do ložnice. Nevenach ale neskusila to, co včera v noci. Pamatuji si mlhavě mírný pocit zklamání. Pořád se z toho večera cítím trochu nepříjemně. Třetí den byl nejtěžší pro mě i všechny ostatní. Táta chtěl mluvit, ale celé jeho chování se změnilo. Nebyl laskavý, naštvaný ani smutný. Prostě přestal mít vůbec jakékoliv emoce. Řekl bych mu, že ho miluju,
a on by mi odpověděl to samé. Ale nebyl v tom žádný náboj. Nevenach začínala být vystresovaná. Její vlasy byly hrozně neučesané a její nepoddajné kadeře jí náhodně trčely. Vrčela a mazlila se s ním, neustále ho objímala. Obětí opětoval, ale bezvládnýma rukama a bez stisku. Tu noc jsem plakal a tulil se k Nevenach, zatímco táta byl na pohovce a zíral do dálky. Držela mě a slíbila, že se to zlepší. Že se to stává, když lidé porušují pravidla. Ale táta se uzdraví. Den poté začal balit. Znovu získal svou vitalitu a ducha, ale byl zahořklý a naštvaný. Dostal jsem své zatracené varování. Zabručel, vytahoval zásuvky z jejich prádelníku a házel do nich oblečení. Tam dolů nejdu, já ne, tam dolů vůbec nejdu. Jeho pohyby byly vzteklé a prudké. Všechno musel zabouchnout. Nic nešlo jen tak schodit nebo položit. Zatracená pravidla, občas vykřikl. Nevenach se s ním znovu a znovu pokoušela mluvit. Prosila a prosila. Táta by to tak nechtěl. Ještě při balení zakřičel. Přiběhl jsem k němu, zoufale jsem ho chtěl zadržet a popadl ho za pravou paží. Prosím, tati, prosím, zůstaň. Schodil mě ze sebe způsobem, jakým nikdy předtím. Zakopl jsem o zásuvku prádelníku a upadl. Když jsem nemotorně přistál, tříska se mi zaryla do vnitřního lokte. Táta se na mě otočil, Nevenach ho držela za druhou ruku. V téhle zatracené smrtelné pasti už nezůstanu. Pojď, chlapče, odcházíme. Nevenach přerušila můj tichý hlásek. Nemůžeme odejít a ty to víš. Nebudeme mít žádný příjem a já nemůžu opustit svou matku. Proč se takhle chováš? Táta si strhl pásku přes oko z hlavy. Zjevně skleněné oko se zachvělo. Víš zatraceně dobře, proč, Nev. Všichni skončíme ve sklepě. Víš to. Vem ty krámy do auta. Oči mu zářily záští, nenávistí a stovkou dalších zlých emocí. Ani teď nemůžu upřímně věřit, že jsem kdy cítil takové vzplanutí zlé vůle. Bál jsem se ho. V tu chvíli veškerá laskavost a otcovská láska byly pryč. Nemohl jsem jít. Díval se na mě a já se nehýbal. Mírně jsem se od něj odtáhl a on pochopil. Radši odsud sakra vypadni, než se ti stane to samé, chlapče. Dostaneš jen jedno varování, píchl prstem do vzduchu. Toho muže jsem neznal. Nemohl to být můj otec. Zavřel kufr, vypochodoval k autu a zmizel z mého života. Nevenach a já jsme sledovali, jak auto odjíždí a mysleli jsme si, že se otočí. Prvních pár dní jsme si byli jistí, že se brzy po uklidnění vrátí. Přijít o oko není procházka růžovým sadem a věděli jsme, že to musel nést těžce. Čekali jsme týdny, ale nikdy nepřišel. Jednoho dne, o 3 měsíce později, mě Nevenach posadila k večeři. No, chlapče, máme problém, řekla vážně a podívala se mi do očí. Jaký problém? Zeptal jsem se. Ale myslím, že už jsem tušil jeho povahu. No, zlato, nejsi moje ani krví. A myslím, že tvůj... Její hlas jí tehdy selhal. Ale věděl jsem, co se snaží říct. Nemyslíš si, že se vrátí, že ne? Nevenach měla slzy v očích. Bolelo jí to říct nahlas. Ne, zlato, myslím, že ne. Zhluboka se nadechla. A jakmile si to lidé uvědomí, bude se o tebe někdo muset postarat. A není to tak, že by byl mrtvý, zarazila se. Zemřel. Musím pro tebe najít nějaké místo.
Ale já mám místo. Tohle je moje místo. Ukázal jsem na svůj pokoj a všude kolem do velkého kruhu. Tohle je moje místo. Tam jsou moje věci. Nevenach se smutně usmála tím dospělým způsobem, který děti rozzuřil. Ano, zlato, tvoje věci jsou tady, ale ne tvoje rodina. Někdo se přijde podívat, kde chceš být. Někde tam venku máš matku a mě máš tady. Ale já nejsem tvoje krev. Nechci svou mámu, odešla. Chci tebe a chci svého tátu. Slyšel jsem někoho plakat a uvědomil jsem si, že jsem to já. Chci jen všechno normální. Nevenach mě jemně umlčela. To chci taky, miláčku. Chci, ale myslím, že tvůj táta je na dobro pryč. Nebo jestli se vrátí, nebude to brzy. Položila svou ruku na mou. Ale jestli tu se mnou chceš zůstat, byla bych ráda. Popotáhl jsem, vím to, protože jsem se tehdy styděl za slzy. Chci zůstat, zašeptal jsem. Možná, že se přece jen vrátí, jeho zlato. Možná se vrátí. Věděl jsem ale, že tomu nevěří. Její hlas byl něčím nasáklý. Možná vinou nebo smutkem. V 11 jsem se neobtěžoval na to myslet, jak moc to bolí moji nevlastní mámu. Byl jsem sám sobě středem světa a městská pravidla vytrhla jeden z mých kořenů. Takže tehdy, když táta odešel, Nevenach opravdu odejít nemohla. Její matka začínala být senilní a musela se o ní starat. Kromě toho vlastnila ziskový bar a ztráta příjmu jí dost děsila. Každopádně pravidla jsou docela jasná, takže pokud si je pamatujete a příliš se neopijete, jste docela v bezpečí většinu času. Podle mého si v dnešní době spousta lidí myslí, že jsou mentálně disciplinovaní, ale být jimi nebyl bych si tak jistý. Víte, jak těžké je 15 minut zavřít oči a neusnout? Jen tak sedět a čekat, až uslyšíte zvonek, což se zdálo jako věčnost. Je to mučení, ale porušení pravidel je to, co zlomilo mého otce. Takže to dělám dvakrát denně, od 8.10 do 8.25 ráno a večer. Protože to je první pravidlo. Zavřete oči každý den od 8.10 do 8.25 ráno a večer. Pravidla nedávají moc smysl, pokud jste zvenku. Naše město není napojeno na dálnici a neprochází tudy žádná z mezistátních silnic. Pokud chcete přijet do našeho města, musíte hodně sjet z cesty. Nevím, protože mě to nikdy nezajímalo, abych se zeptal, ale hádám, že je to záměr. Naše středoškolská učitelka paní Jaku v naší hodině místní historie zmínila, že působnost pravidel končila na okraji města v roce 1933. V roce 1961 dostal starosta Lincoln Havershine skvělý nápad přesunout celé město o 6 mil na východ. Tehdy to bylo jen asi 300 lidí. A ta myšlenka nebyla tak nemožná, jako by byla teď. Po 2 letech a několika měsících tvrdé práce bylo celé město mimo hranice starého města. Jakmile byl nápis zasazen, lidé čekali na 8-10 s očima do kořa. Každého člověka s otevřenýma očima potkal stejný osud jako mého tátu. Ne, že by všichni odešli, ale přišli o oko. Většině lidí ve městě nad 59 let chybí jedno oko. Většina lidí starších 65 let se prostě pohřešuje. Oblast, k
kde toto město bývalo, je součástí toho, čemu říkáme zóna pravidel. Jakákoliv nová výstavba musí být v původní městské části, než se může rozšířit jen. Teď se možná divíte, jak je to z mimínky. Já ano. Konec konců nevědí, jak dělat kraviny, natož dodržovat pravidla. Jednou jsem se na to táty zeptal, když se našemu sousedovi narodilo dítě. Jen zabručel a pokrčil rameny. Předpokládám tedy, že děti se nepočítají. Učíme děti pravidla brzy, takže nikdo přesně neví, kdy pro ně pravidla začnou platit. Pravidla se do vás zavrtají, než se naučíte číst. Předpokládám, že bychom mohli udělat experiment. Ale kdo z vás by na to měl žaludek? Já tedy ne. Ale vím jistě, že pro děti platí pravidla od druhé třídy. To byl totiž den, kdy Janásia Bartl a Freddy Young porušili pravidlo číslo 2. Byli součástí mé třídy ve schátralé škole pod vedením pana Moralese. Ve městě máme jednu z těch škol, kde je jedna třída, jeden ročník. A v každé třídě máte mezi 10 až 30 dětmi. Technicky máme dvě školy. Winderson Elementary a pak normální. Winderson je jakousi kancelářskou školou maskovanou jako škola pro územní plánování a daně. Nikdo nikdy neobvinil starou panu Windersonovou, že je hloupá. Většina z nás chodí do městských škol 1. až 12. ročník. Na vysoké škole mě překvapilo, když jsem zjistil, že většina ostatních malých měst taková není. Vždycky jsem si myslel, že je to součást života v malém městě. V mojí třídě bylo 12 dětí. Myslím, že to byla jedna z nejmenších v historii města. Takže jsem každé z nich poznal opravdu dobře. A všichni jsme zůstali v kontaktu. No, tedy alespoň většinou. Nikdo nemá zprávy o Freddy Youngovi nebo malé Nancy. Máme podezření, že Freddy porušil pravidla podruhé, protože jsme všichni věděli, že je porušil už jednou. Byli jsme tam. Upřímně řečeno o Nancy nemám vůbec žádné zprávy. Možná taky porušila pravidla. Ale já jsem s ní krok nedržel. Po promoci se dostala k pervitinu a jela na něm dost těžce. A možná se jen předávkovala někde na poli. Město, jako je toto, vás může dohnat k útěku kamkoliv a pervitin je problém všude. Freddy Young a Janásia Bartl se jednoho dne vsadili o porušení druhého pravidla. Nebo tak mi to tedy o týden později řekl Sam Upson. Ti tři byli velmi blízkými přáteli. A tak nevidím důvod o tom pochybovat. Byla to taková dětská hra, kdy se vzájemně provokujete, kdo je odvážnější. Jedna z těch hloupostí, které děti dělají, než vyrostou natolik, že se chtějí jeden druhého dotýkat pod oblečením. Sáhni na slimáka. Dej si borůvku do nosu. Prd uprostřed hodiny. Sam mi řekl, že to trvalo skoro týden. Když nakonec Janásia přišla s porušením pravidel. Od 12.30 do 1 hodiny odpoledne se v našem městě objevuje na obloze druhé slunce a vše se ochlazuje. V zimě to jde z jinovatky až do úmorného mrazu a v létě to jde z horka do ne tak špatného horka. Na rozdíl od jiných věcí je druhé slunce něco, na co je město docela hrdé. A myslím, že to je důvod, proč celé město nebylo opuštěno. Navzdory chladu, rostlinám se za tu dobu podaří něco velkolepého.
Plodiny každé odpoledne vyrostou o čtvrt palce a květiny kvetou, i když by neměly. Mnoho lidí si myslí, že cena za to, že se po tuto dobu nepodívají nahoru, když jsou venku, stojí za to. Ale Freddy a Janásia byli jiného názoru. A to byla chyba. Janásia nazvala Freddyho všemi druhy strašpytla a prohlásila, že vyhrála a podobně. Škorpili se jako malé děti. Možná proto, že to byly malé děti. Freddy s ní porušil pravidlo dvě. Už si přesně nepamatují věci, které tomu předcházely. Mysleli si, že jejich největším problémem bude pan Morales se svou výškou 5 stop a 200 kg boxerských svalů. Vymysleli tedy plán a požádali Sama, aby jim pomohl. Myslím, že Sam se cítí vinen dodnes. Sam měl vyskočit, běžet do zadní části třídy, způsobit povyk a odvrátit pozornost tím, že řekne, že má mravence v kalhotách. Proč mravence? Zkrátka proto, že tohle je ten nejlepší plán, který může trio žáků druhé třídy vymyslet. Mravenci v kalhotách. Když pak byl pan Morales zaneprázdněn tím, že pomáhal Samovi s jeho problémem s mravenci, předpokládali, že bude snadné dostat se k oknu a podívat se nahoru. Nerad to přiznávám, ale fungovalo to. Byť zejména proto, že v 90. letech byli ohniví mravenci další velkou hrozbou pro Ameriku. Nastal čas 12.40. Sam vyskočil a křičel: "Mravenci! Mravenci v mých kalhotách!" a sprintoval do zadní části třídy. Měl cit pro dramatičnost, jak si vzpomínám. Křičel: "Mravenci mě koušou!" Pořád to byla asi ta nejzábavnější věc, kterou jsem v životě slyšel. Janásia a Freddy udělali to, co si naplánovali. Takže už se tomu nesmějí. Pan Morales se chytl na dávnadu. "Lehni si a válej se!" zakřičel, sprintoval dozadu a snažil se plácat Sama do nohou dostatečně silně, aby zabil mravence, ale aby nezranil dítě, které mu svěřilo město do péče. Všichni umírali smíchy nebo křikem, že má v kalhotách mravence. Děti totiž mají velmi vnímavou mysl. Jeden člověk začne křičet o mravencích a polovina třídy si to představí natolik silně, že je také cítí. Ti z nás, kteří se smáli, docela rychle přestali a přidali se ke křiklounům. Zatímco Sam a učitel panikařili, Janásia a Freddy sprintovali k oknu. Nebylo to daleko. Freddy byl hned u dveří a Janásia seděla hned za ní. Zkontrolovali hodiny, které byly jedny z těch starých, levných plastových, které nikdy nešly včas. Pro určení času 8:10 jsme se orientovali podle zvonů. Na hodinách bylo 12.42. Oba přitlačili své tváře ke skleněnému oknu směrem vzhůru. Tehdy jsme ucítili ten zápach. Ta příšerná směs pachu spáleného lidského masa a vlasu. Zaplnilo to celou třídu a pozornost všech se obrátila k oknu. Když Janásia vylekla a začala křičet, z její tváře stoupal kouř. Freddy naproti tomu upadl rovnou do šoku a tak nějak se svalil tváří dolů na podlahu. A upřímně jsem za to rád, ale Janásia Bartl to neudělala. Točila se a divoce máchala rukama, jako by něco hledala. Učitele, který by to napravil, nebo bezpečnou nezranitelnost dětství. Sakra. Nebo jen chtěla svou mámu. Ať to bylo cokoliv, nenašla to. Viděl jsem, jak jí po levé tváři
stéká bublající maso a tající kapka z oční bulvy. Zčernalé křehké maso prosvítalo v jejich vlasech. Kolem okraje její oční jamky se vytvořily malé puchýřky a nafoukly se. Zadívala se na sama, kde pan Morales v šoku zíral s pusou otevřenou jako ryba. Z jejich rtů uniklo slovo chlad, což vyprovokovalo pana Moralese z jeho šokovaného stavu do akce. Srazil ji na zem s větším úsilím, než jsem u něj kdy viděl, než na nás zakřičel, abychom zavolali doktora. Jeden z nás, nedíval jsem se kdo, vyběhl ze třídy, zatímco ostatní děti se střídali v šokovaném zírání nebo pláči, nebo někdy v obojí. Jakmile byla Janásia na zemi, zavázal jí oko do role gázy, kterou jsem mu podal na jeho povel z učitelského stolu. Každých pár let, křičel, nějaké hloupé dítě. Janásia krátce na to omdlela a pan Morales se mohl starat o Freddyho. Bylo by hezké, kdyby to tady skončilo. Opravdu bylo. Ale když se pan Morales dotkl Freddyho podruhé, ten vyskočil na nohy a chvěl se po celém těle. Dotkl se prázdného očního důlku, který byl stejně jako Janásin, zčernalý, spálený a kůže kolem začala praskat. Maso úplně zmizelo. Přilepilo se mu na konečky prstů a z místa, kde bylo oko, začalo vytékat něco, co vypadalo jako přepálená krev. Zašeptal něco o chladu a začal se chytat za druhé oko a snažil se ho vypáčit malíčky. Pan Morales mu chytil paže a Freddy vykřikl a mrštil spálenou krvavou kaši všude kolem sebe. Pan Morales, uznávám, nespadl a nevyzvracel vnitřnosti jako já. Něco z toho mě zasáhlo do tváře a připadalo mi to jako roztátá zmrzlina. Studená a lepkavá. A zanechalo to na mé kůži napjatost, kterou jsem nenáviděl. Ten pocit se šířil, když mi to stékalo po tváři. Trochu se mi dostalo i ke koutku mých úst, což okamžitě způsobilo, že mi rty strašně brněly. Freddy a pan Morales zápasili mnohem déle, než by mělo být osmileté dítě schopno. Ale Freddy dál vztekle vyl a přecházel mezi pokusy vyrvat si druhé oko a bojem se starým boxerem. Z ničeho nic mu pan Morales vrazil do čelisti a všichni jsme slyšeli prasknutí kosti. Freddy padl ohromeně na zadek. Přes zlomenou čelist začal mluvit beze slov. Všechny zvuky měly vzdálený rytmus skutečných slov. Ale nic smysluplného z něj nevyšlo. Možná to byla jeho čelist, ale po zbytek týdne jsem o tom mluvil s ostatními dětmi, protože jak by o tom parta 6, 7 a 8 letých dětí nemohla mluvit. Všichni říkali, že se jim dělalo špatně, když Freddy mluvil. Jako když posloucháte písničku pospátku a zrychlíte. Nikdo v naší třídě po zbytek své školní docházky už žádné pravidlo neporušil. Janásia pracuje v místním obchodě se zmrzlinou a vypadá celkem pěkně. Čas od času jí tam vídá. Musí v sobě nést spoustu viny, když vidí, jak... Byla to všechno její chyba, že hráli tu hloupou hru. Nikdy taky nechodí do Downtown Donuts. Nevím, jestli má zákaz, nebo jestli prostě nemá nervy na to, čelit panu a paní Youngovým. Já bych je určitě neměl. Freddyho už léta nikdo neviděl. A my, všichni z té třídy, si myslíme, že porušil nějaké jiné pravidlo. Jestli to bylo schválně nebo ne,
Neví. Když se o týden později vrátil do školy, choval se docela normálně. Možná to byl jen šok, který utrpěl, když si v tak mladém věku nechal vypálit oko. Možná to bylo něco jiného. Myslím, že to bylo něco jiného. Nikdy jsem neslyšel nikoho mluvit tak jako Freddyho se zlomenou čelistí. Pořád myslím na všechna ta pravidla. Číslo 2 je nejhorší, protože tady drží město. Myslím, že nebýt druhého slunce, díky kterému rostliny rostou tak dobře, toto místo by bylo opuštěné. A já bych se narodil někde jako normální dítě milujícím rodičům. Neviděl jsem mnoho lidí, kteří by porušovali pravidla. Ale nikdy jsem neviděl, že by do toho někdo šel tak bezhlavě jako Freddy Young a Janásia Bartl. Většina lidí se bolestí jen stočí do klubíčka nebo volá o pomoc. Pokud se někdo alespoň přiblíží k takové úrovni šílenství, tak, jako to bylo u těch ochránců orlů, kteří tudy procházeli koncem 90. let. No, ale myslím, že to je příběh na později. Sakra. Ještě teď se mi dělá nevolno, když přemýšlím o druhé třídě. Proto nikdy neporuším pravidlo číslo 2. Nedívej se na druhé slunce. Mezi mým tátou a Freddym Youngem jsem přísahal, že nikdy neporuším žádné pravidlo. A že mi to trvalo hodně dlouho. Ale tohle nebyl jediný případ, kdy jsem viděl porušovatele pravidel. Jak jsem už řekl, nenávidím tohle město. Zabíjí duši. Už jsem otupěl z té agonie, kterou kolem mě prožívají ostatní lidé. Jako ti ochránci přírody, kteří se zastavili v našem městě při pozorování označené skupiny orlů bělohlavých. O otravě vajec DDT jsme se učili ve škole, jak se vejce rozbijou, když si na ně orel sedne. Varovali jsme je znovu a znovu, pokaždé, když nám řekli, co chtějí dělat. Nabyl jsem zřetelného dojmu, že si mysleli, že jsme jedno z těch měst, kde se věří starým a nesmyslným legendám. Pobavili se s námi o všech ostatních pravidlech. Zvláště poté, co starosta pohrozil, že je vyhodí z města, pokud některá poruší. Muselo jim na těch ptácích opravdu záležet, aby snesli naše hrozná varování a podivné pohledy. Ale přesto porušili pravidlo číslo 3. Dostal jsem tehdy $50, abych na ně dohlížel a byl jejich průvodcem po městě. Nevím, proč se v mých 12,5 letech nevena rozhodla, že je to pro mě dobrá práce, ale myslím, že to mělo co dočinění s tím hezkým ajťákem. Většina lidí ve městě ví, kde jsou ptačí hnízda. Vyrábíme malé cedulky upozorňující lidi na stálá hnízda. Zejména proto, že pravidlo 3 říká jasně: nedívej se na ptáky. A opravdu nikdo z nás nechce být tím, kdo tohle pravidlo poruší. Jak jsem již řekl, pravidla zde mají důsledky, které jsou podle mě dost závažné. Z pochopitelných důvodů ve městě nejsou žádní pozorovatelé ptáků. U lidí, kteří poruší toto pravidlo, je totiž velmi nepravděpodobné, že by jej porušili dvakrát. Velmi známá jsou v našem městě orlí hnízda. Jsou uvnitř a na staré Windersonově stodole na okraji města. Někdy před mým narozením byla celá farma poškozena požárem a stará pana Windersonová se místo obnovy přestěhovala do města. Konstrukce stodoly nicméně stále držela a nyní byla hostitelem 3 hnízd orla bělohlavého. Všichni o tom vědí a všichni
se tomu místu z pochopitelných důvodů vyhýbají. Samozřejmě kromě těchto ochránců přírody. Je to opravdu trochu škoda. Prakticky každý jiný v Americe by byl opravdu hrdý na takovou koncentraci hnízd orla bělohlavého. Je to opravdu zázrak. I když ve vší počestnosti, kdybychom se na ně mohli podívat víc než na krátký letmý pohled, pravděpodobně by se tu stejně neusadili. Jel jsem s nimi blízko ke stodole, ale nechtěli orly vylekat hlukem motor. A tak jsme posledních asi 50 stop šli pěšky. Myslel jsem, že jsem párkrát zachytil stín pohybu na obloze a rychle jsem se podíval dolů na své nohy. Všichni zírali na své mobilní telefony a tablety a konstantně si stěžovali na výpadky signálu. Ale tak to v téhle zemi prostě je. Měli štěstí, že město mělo celkem spolehlivý internet. Pohledný IT technik trval na tom, že orel, kterého označili, hnízdí někde poblíž. Připomněl jsem jim, aby nezírali. A vyvolal jsem mezi členy týmu tlumené hyhňání a vědoucí pohledy. Vykulil jsem oči. Lidé jsou už tak dost odmítaví k varování dětí, takže by mě nepřekvapilo, kdyby si země začaly dělat legraci za mými zády. Přesto jsem opravdu nechtěl, aby porušili nějaké pravidlo. I když to mohl být čistě projev sobectví z mé strany. Potom, co Freddy a Janásia zjizvili mé nevinné mládí. Cesta ke stodole vedla přes nerovnou pastvinu. Prošli jsme přes hlídač dobytka a přes elektrifikovaný drátěný plot a teď jsme čelili obrovskému venkovskému nebezpečí kravských exkrementů. Chov dobytka není ve skutečnosti tam, kde jsme, tak běžný. Konkrétně v našem městě. Je to kvůli druhému slunci, které ovlivňuje úrodu, a tedy lidé mají tendenci místo chovu dobytka pěstovat obilí nebo jiné plodiny. Ale stará pana Windersonová inkasovala za právo na pastvu docela dost, protože tráva byla také vysoká, rychle dorůstající a zelená. Hodně mluvím o staré paní Windersonové, ale tohle je tak trochu vše, co o ní vím. Je to bystrá, chytrá a nemilosrdná obchodnice, která si občas hraje na smetánku. Nemyslím si však, že by byla špatná. Jen je opravdu nadevše oddaná svému obchodu. Co nebylo užitečné, opustila. Samozřejmě s tím, co jsem o ní právě řekl, by nemělo být překvapením, že nenechala svou starou farmu jen tak ležet lade. Ve 12:30 jsem prostě nevěděl, co se stane. Kdybych to věděl, nikdy bych ty ochránce přírody nevzal k té staré stodole. Jak jsme šli, IT chlap neustále kontroloval svou kovovou krabicovou věc. Řekl, že má software, který spojuje satelitní data s pingy přicházejícími ze značek na ptácích. Znělo mi to jako kouzlo. Mám-li být upřímný, stále to tak nějak platí. Pořád jsme sledovali jeho softwarovou magii, i když jsem jim říkal, jak se dostat ke hnízdu. Nedívejte se na ptáky, až se tam dostaneme, dobře? Opravdu to neskončí dobře. Jejich vedoucí, malá žena, postgraduální studentka, se blahoskloně usmívala. Hej, dítě, vím, že pravidla města jsou pro vás všechny opravdu důležitá, ale opravdu nám překáží v našem výzkumu. Nemůžeme říct, že tady ti ptáci jsou, když je nevidíme, že? IT chlapík sarkastickým hlasem řekl. No, technicky vzato, Mariano. Pomocí mého nástroje pro sledování značek můžeme... Mariana ho přerušila. Víš, co mám na mysli, Fabio?
Mohli jsme vzít ty údaje na sledovači značek v hotelu, ale pokud vizuálně nepotvrdíme, že tady ty kroužky třeba jen neupadly, tak se to nepočítá. Vědoucně se na mě usmála. Nechci se nechat vyhodit z města, ale nemůžu se na orla jen tak nepodívat. Co kdybych ti koupila nějakou hračku? Jaké máš rád hračky? Rena a Stimpyho, odpověděl jsem automaticky. G.I. Joe a Batman animovaný seriál. Použil jsem celý název, aby bylo jasné, které hračky mám rád. Ale mé nadšení záhy opadlo. Ale neuděláš to, ne když porušíš pravidlo. Samozřejmě, že ano, její hlas byl pseudorodičovský. Takový slib bych neporušila. Prostě to jenom neprozradíš na nás. Tyhle věci jsou moc důležité, víš? Jo, ozvalo se další děvče. Pravděpodobně studentka, kdybych měl hádat. Tohle jsou orlí bělohlaví, symbol Ameriky. A oni umírají. Nasadila opravdu hloupý hlas jako nějaký gangster z 50. let. Co ty si zač, nějaký komouš? Roztomilý IT chlapík ji šťouchl do ramene. Nebuď blbá. Společnost, kde pracuje jeden ve prospěch druhého, spíše než pro majitele a vlastníky je... Začal, ale ona ho přerušila. Buď sticha, Remusi. Chodíš příliš na hodiny filozofie. Ušklíbla se zpět. Začali se hašteřit a vytráceli se do pozadí mé periferie. Porušování pravidel není vtip. Lidem, kteří tady porušují pravidla, se stávají špatné věci. Ne zákony, ale pravidla. Může to být opravdu hrozné a když už to porušíte, nedá se nic dělat. Zíral jsem na své kráčející nohy, přímo jsem cítil, jak moje vysněná plastová hračka mizela z mé budoucnosti. Studentka se zastavila a poklekla. Chlapče, řekla tiše jako špion. Ublížují ti, myslím tím, když porušíš pravidlo. Pohled v jejich očích byl tak upřímný, že jsem jí přestal mít rád. Vzpomínky na tátu a druhou třídu mě chytly za srdce. Tady je to na hovno! Zadržoval jsem slzy, abych se pokusil být dospělý. Pravidla vždycky bolí lidi, berou lidi, jako i mého tátu. Studentka Mariana, myslím, naklonila hlavu a konejšivě mi odhrnula vlasy. A teď nemám tátu ani mámu, jen Neverách a chceme, aby bylo všechno zase normální. Pod nosní dírkou se mi mohla, ale nemusela vytvořit bublí na soplu. Dobře, zlatíčko, dobře. Veškerá povýšenost se vytratila do upřímnosti a starostí. Až se postaráme o tyhle ptáky, můžeš se vrátit do našeho motelového pokoje a společně vymyslíme, co dělat, dobře? A určitě ti najdeme G.I. Joe. Co si myslíš třeba o Scarlett? Scarlett a její cool kuše se mi taky líbila. Tak jsem se usmál a přikývl. Jen neporušuj pravidlo, OK? Nechci, aby ses taky zranila. Jsi hodná. Usmála se a bez odpovědi mě poplácala po hlavě. Ona a jeden z dalších studentů, Remus nebo možná ten druhý student z vysoké školy, sdíleli významný pohled. Rozcuchal mi vlasy a nabídl mi jednu ze svých energetických tyčinek. Cítil jsem se trochu bezpečněji, ale nemohl jsem přestat mít pocit, že poruší pravidlo a odejdou. Arašidová slanost a čokoládová sladkost mě poněkud uklidnila. Na 12,5 roku to bylo hodně chůze, abychom se dostali ke stodole. 15 minut potom, co jsme vedli tenhle rozhovor, se ten podivný ITčkář vzrušil. Malá koule na jeho laptopu se přiblížovala směrem k nám.
Okamžitě jsem na obloze pátral po tvaru ptáka. Ne proto, abych mohl zírat, ale abych věděl, kam mám uhnout. Zahlédl jsem, jak se ještě v dálce mihlo tmavé křídlo, když bylo ještě malinké, a okamžitě jsem se otočil k ochranářům. Znovu jsem jim připomněl pravidlo, ale nikdo mě neposlouchal. Jejich starost o mou situaci byla dočasně zapomenuta. Všichni zírali na blížícího se ptáka. Gratulovali si a tiše radostně křičeli. Když se teď podívám zpět, přál bych si, abych tehdy měřil čas. Každý by ocenil, abychom věděli přesně, jak dlouho se musíte dívat, abyste pravidlo porušili. Nevěděl jsem, takže nevím, jak dlouho. Možná 20 sekund, možná trochu více. Ochránci přírody byli jeden po druhém sraženi na zem, když je něco udeřilo do hrudi. Nic jsem neviděl, ale věděl jsem, že to tam být musí. Drobné rýhy na jejich košilích naznačovaly drápy. Na rukou a předloktích se jim objevily drobné rýhy. Krev jim volně vytékala z ran a zbarvovala jim košile a trávu pod nimi. Začal jsem brečet a věděl jsem, že lepší než rozhlížet se kolem, bude soustředit se na ochranářský tým. Ten pohledný ITčkář překvapeně vykřikl jako první. Jejich uvažování nakrátko paralyzoval náhlý útok. Jeho levé oko bylo rozdrceno a vytrhnuto stejnou neviditelnou silou. Optický nerv a oční tepna se natáhly k bodu zlomu. Prasknutí kolem sebe rozstříklo spršku krve a předznamenávalo řetězovou reakci ostatních, kteří boj prohráli. Jednomu po druhém byli všem šesti lidem vytrhnuty oči. Orlové pak zmizeli stejně rychle, jako se objevili. Jakmile se ztratil ten poslední, obvázal jsem jim hlavy gázou, kterou jsem si přinesl kvůli podezření, že nebudou poslouchat. 12letému dítěti by nemělo být příjemné poskytovat první pomoc po ztrátě oka. Zjistil jsem to na vysoké škole. Ne každý má podobné dovednosti první a druhé pomoci přímo související s poškozením a ztrátou zraku. Všichni byli v šoku, když moje tehdejší přítelkyně upadla a rozbila si oko o kámen. Pak přišly otázky. Proč nosíš gázu? Paranoja. Kde jsi se to naučil? První třída až 12. Věděl jsi, že se zraní? Byl jsi scout? Ne. Jsi si jistý, že to pomůže? Naprosto. Ona zase uvidí v pohodě. Jaká škola to učí? Asi jenom ta naše. A proč to potřebuješ vědět? A proč to nevědět? Když jejich oči zmizely, jen se tam svíjeli, kňučeli a plakali, jak je jim zima. Všichni, kromě Mariany. Ta ležela v klidu, zatímco jsem jí obvazoval oko. Její pravé oko mi vyvrtalo díru do duše. Je taková zima. Měla by být zima? Podíval jsem se zpět do zakrváceného, ale nepoškozeného oka. Nevím, možná byla zima, když můj táta porušil pravidlo. Freddy a Janásia si taky stěžovali na zimu. Ani na okamžik neuhnula okem z pohledu do mých očí. Neporušuj pravidla. Řekl jsem ti, abys to nedělala. Řekl jsem ti, že se staly špatné věci. Naprosto klidně odpověděla. A co oči? Měly by tam být? Cítím, jak se na mě dívají, prohlížejí si mě, vtahují mě do sebe. Tmavé zorničky, tančící po mase. Hladové oči, žárlivé oči, zoufalé oči, škodolibé, zlomyslné oči. Proč jsou tam oči?
popadla mě za límec mé nové džínové bundy a svou krví změnila její vybledlou modrou na hnědou. Šokovaně jsem se ohlédl. Nikdo nebyl při smyslech poté, co porušil pravidla, která znám. Já, koktal jsem, já nevím, děsíš mě. Chtěl jsem se odtáhnout, ale ani ten nejsilnější 12,5letý kluk nedokázal zlomit sevření dospělé ženy, drsné a silné, z hlubokých lesů, které jezdily na zádech koní ve jménu ochrany přírody. Děsíš mě! Zavři je! Zavři oči! Zavři je! Nemohl jsem si pomoct. Popadl jsem kámen velikosti pěsti, který se mi zarýval do kolena a praštil se mi do hlavy. Zdravé oko se jí převrátilo dozadu a čelist jí ochabla. Jeden po druhém jsem sundal její prsty z mé bundy. Nebylo to snadné. Bylo to jako ocelové čelisti. A jsem si jistý, že jsem slyšel minimálně jedno prasknutí. Pohnul jsem se, abych se postaral o poslední dva. Jakmile měli všichni hlavu odborně obvázanou lékařskou gázou, běžel jsem celou cestu zpět do města. Blížil se večer, když jsem se konečně dostal k domu. Celou dobu jsem poslouchal, jestli neuslyším zvon. Neměl jsem totiž vlastní náramkové hodinky. Zkoušel jsem je rozebrat a Nevenach mi mohla další koupit až ve středu. Jako vždy, zvony zazvonily v 8:07 a já zavřel oči a klesl na kolena. Odzvonilo 8:26 a konečně jsem došel k domu. Tam zavolali doktor a ten přijel ve své rozbité sanitce kombi o 25 minut později. K ochranářům jsme se vrátili těsně po setmění. Držel jsem jeho baterku, jednu z těch velkých 6-voltových luceren, a stále mi připadala příliš slabá. Když jsem ho vedl na pole, mohl jsem brečet ještě víc než předtím. Běželi jsme, klopítali přes drny a kameny, až se před námi objevili. Jeden z nich, pohledný ITčkář Rémus, byl mrtvý. Orlí seděli na jeho mrtvole a tahali za měkké maso na jeho tváři. Ostatních pět se k sobě tisklo. Byli slabí a vyděšení. Doktor se k ním dostal jako první i přes své staré nohy. Držel jsem světlo, když se o ně staral, a gratuloval mi k první pomoci, kterou jsem jim poskytl. Orly jsme prostě ignorovali. Konec konců jsou to stále ohrožená zvířata. A Rémus už byl mrtvý. Vypadá to chladně? Řekl jsem ti, že tohle místo zabíjí duši. Zbytek noci byl ve srovnání s tím předchozího dne bez příhod. Mariana a dva další pomohli všem do sanitky, zatímco doktor a já jsme pomáhali táhnout Rémuse na nosítkách. Orly se hned vylekali a uletěli, když jsem na ně rozsvítil baterku. Vypadali opravdu naštvaně, i když mi to bylo úplně jedno, jestli zrovna jedli večeři. Doktor prostě řekl, že to není správné tady Rémuse nechat. Udělali na nás několik průletů s třemhlavými bombami a to je sakra pocit. Po dvou nebo třech pokusech se vznesli zpět do svých hnízd. Ani doktor, ani já jsme se na ptáky nedívali déle, než bylo nutné, abychom byli v bezpečí. Nikdy ale nezapomenu, jak se nám je ochranáři dívali při zpáteční cestě. Směs odporu a hrůzy. Jako bych to byl já, kdo byl příčinou jejich utrpení. Protože jsem je varoval. Byl jsem poslem špatných zpráv. A oni mě viděli jako důkladně prokletého. Konkrétně Mariana do mě tím okem stále vrtala. Myslím, že to mě na tom bolelo nejvíc. Byla ke mně laskavá. Pochopila,
že to, kde jsem vyrůstal, není správné a zasloužil bych si, aby se mnou bylo zacházeno lépe. Pravděpodobně si myslela, že jsem byl byt. Nebo možná, že v tomhle městě je nějaké velké spiknutí, nebo co. Ale věděla, že dítě žije v nevhodných podmínkách a chtěla mi pomoci. Ale teď se na mě mračila. Jakobych jí sváděl k nebezpečí. Jakobych jí nějakou lstí donutil, aby porušila třetí pravidlo. To je důvod, proč nikdy neporuším pravidlo číslo 3. Nedívej se na ptáky. Sadím se, že teď spousta z vás se snaží přijít na to, co se tady děje. S každým pokrokem v technologii jsme na to zkoušeli přijít. VHS videokamery, digitální fotoaparáty, nahrávání videa, kamery do mobilních telefonů nahrávající na každém rohu ulice, infračervené nahrávání. Vyzkoušeli jsme také spoustu myšlenkových experimentů. Zapečetit někoho do krabice se vzduchem, nosit svářečskou masku, zapečetit někoho v potápěčském obleku, stát těsně mimo zónu pravidel a sledovat někoho uvnitř zóny pravidel, zahrabat se pod zem a tak dále a tak dále. Neznám výsledek každého experimentu, ale vím, že většinou skončili tak, že se někdo zranil. Jednou, a toto video ukazovali každé příchozí a odchozí středoškolské třídě, se někdo nahrál, když dělal experiment pomocí ochranného potápěčského obleku. Je to stará VHSka. Smál se tak sebevědomně a vešel dovnitř, připravený porazit svět. Nevím, jestli by se život v potápěčském obleku opravdu vyplatil. Myslím, v tom velkém se starobronzovou koulí na hlavě. V žádném případě se do toho uzavřeného monstra nic nedostalo. Měl vzduchové nádrže a všechno. V 8.11 video ukazuje proud rudé krve dopadající na vnitřek skleněného okénka. Jsem si poměrně jistý, že se to tak jmenuje, ale žijí uprostřed farmářské země v Ohio. Zažalujte mě. V 8.26 mu lidé přispěchali na pomoc. A z otevřené potápěčské masky se line krev jako z nakloněného kbelíku. Málo kdo z nás získá vysokoškolský titul a ještě méně z nás se sem vrátí, když jej získá. Nemůžete si domů přivést přátele nebo blízké osoby. Pokud máte možnost, zkusíte spíše vy jet za ním. Každé další prázdniny, kdy nebudete muset zavírat oči, jsou dostatečným důvodem k tomu, abyste nezůstali ve slepé uličce. Psát to je trochu ostudné, ale je mi to jedno. Udělal jsem to a udělal bych to znovu, kdybych neabsolvoval nezadaný. Nastěhoval bych se k někomu, kdyby to znamenalo nevracet se sem. Ve skutečnosti jsem vážně uvažoval o tom, že místo návratu domů půjdu třeba do Tennessee a budu bezdomovec. Knoxville má mnoho různých charitativních organizací, které se starají o bezdomovce. A život může být opravdu horší, než spát v ulicích pro bezdomovce a žebrat o pár babek. Mou hrdost to ale nakonec příliš ranilo, když jsem zabíral stejný prostor jako lidé, kteří vlastně neměli jinou možnost. I když byl můj život doma prostě těžký. Jednou jsem si přivedl domů svou drahou polovičku. Byla o rok mladší než já, ale na stejné mentální úrovni. Byla chytrá a upřímně věřila v nadpřirozeno. V jednu chvíli jsem jí pověděl o pravidlech našeho města. Měl jsem totiž zrovna hovor s Nevenach a Dukem. Bylo 7.45 a hovor trval poměrně dlouho. Nevenach v 8.09
zavěsila. Byli jsme tehdy na hlasitém hovoru. Zeja byla nevenách naprosto zbožňovaná, ale tehdy to Zeju vyděsilo. 2 roky jsem bydlel na kampusu a přes léto jsem zůstal pracovat na fakultě jako zahradník, abych si udržel bydlení. Zeja se mnou zůstala, i když to technicky nebylo povoleno, ale naše administrátorka byla její sestřenice a tak přimhouřila oko. Potom, co nevenách zavěsila, mi chvilku trvalo, než jsem si uvědomil, co se děje. Pak jsem se praštil do čela a zvolal. Pravidlo 1, správně. A to byl začátek nepříjemného rozhovoru. Zeju to zaujalo. Co je pravidlo 1? Zeptala se s opravdovou zvědavostí v hlase. Okamžitě jsem zpozornil. Co? Jen taková hloupá věc z rodného města. Je to pověra. Lhal jsem. Možná jsem špatný lhář, nebo je možná Zeja tak moc chytrá. Tvoje nevlastní máma není pověrčivá, řekla. Cože? Jak to víš? Už po 2 slovních výměnách jsem na lopatkách. A už jsem věděl, kam to směřuje. Mluvíme, když jsi ve třídě nebo v práci. Volá, aby si se mnou pokecala. Pozvedla obočí. Řekla, že mě má radši než tebe. Zíral jsem na ní a ona pokrčila rameny. Nedivím se, ty chrápeš. Vycítil jsem šanci úplně změnit téma a chopil jsem se toho se vším, co jsem měl. Jak to myslíš, že ti volá, když tu nejsem? Schválně? Zeja se usmála. Miloval jsem ten úsměv. Ano, mluvila jsem s ní o svém otci, který je extrémně pověrčivý. Slyšela jsem, jak šeptá, že mě přijmou na americkou vysokou školu 40x za noc, když jsem rozeslala přihlášky. Vždycky nosí černou látku, protože černá kočka. A nikdy za celý svůj život nevstoupil levou nohou do domu. A ten náhrdelník, který miluješ, když ho nosím nahá, zvedla tmavé obočí. Má to chránit před zlým okem. Zavrávolala vpřed s roztaženými pažemi a hlas se jí chvěl před stíranou hrůzou. Její sténání skončilo chichotáním. Proč si mi to neřekla? Zakoktal jsem. Proč si mi neřekla, že si mluvila z nevenách? Zeja se usmála a pokrčila rameny takovým tím ženským arrogantním způsobem. Proč se mi snažíš neříkat o pravidlech tvého města? Vyrazilo mi to dech. Vlastně o tom mluvit nechci, zlato. Řekl jsem a stydlivě se podíval jinam. Je to nepříjemné. Položila mi ruku na hruď a řekla mé jméno tónem, který mi rozechvěl kůži na zádech. Nemáš se čeho bát, můj hrdino. Klesl jsem na postel a Zeja si lehla vedle mě. Budeš si myslet, že jsem blázen. Řekl jsem a vyfoukl vzduch. Možná, řekla. Ale pak budu milovat šíleného muže. S hlubokým rozrušením jsem jí vylíčil pravidla mého města a různé věci, o kterých jsem věděl, že se stali lidem, kteří je porušili. Začal jsem pomalu a ušetřil jsem jí těch krvavých detailů nebo nechutností, kterých jsem byl svědkem při porušení pravidel. Tím neříkám, že jsem jí neřekl o nebezpečích, které z porušení pravidel vyplývají. Když jsem přestal mluvit, blábolit, jako občas tady, dlouho na mě mlčky zírala. Pak mě objala. Ne je to smyslné obětí, které používala, když byla vzrušená, nebo smutné obětí, které mi dala, když mi Duke zavolal, aby mi řekl, že pochovali mého starého psa. Jen pevné obětí. Takové, které naznačovalo poskytnutí stability a síly. Myslím, že jsem plakal. I když si nepamatuji, že bych plakal. Jen mi po tvářích stékaly slzy
když jsem dokázal přestat zamlčovat těžké problémy mého rodného města. Příští léto společně navštívíme tvé rodné město, řekla. Snažil jsem se vytrhnout z jejího obětí, ale držela mě pevně. Byla to dokonalá softbalistka a bavilo jí boxování. Ne, ne, řekla, když jsem začal protestovat. Půjdu s tebou a budeme dodržovat pravidla. Budu dodržovat pravidla. Její oči se upřely na mě. Krásné oči, sytě hnědé, lemované zlatými odstíny. Nechci, abys... Zraní tě to. To město zabíjí duši. Nevenach a Dukeovi určitě chybíš. Nevenach nemůže opustit bar bez kontroly a Duke říká, že Dukeovi nelze věřit, že jede dlouhé vzdálenosti bez odpočinku. Rodina je důležitá a my navštívíme tu tvoji. Její hlas byl napnutý jako ocelové lanko. Ohýbal se, aniž by povolil. A příští rok můžeme navštívit moji rodinu. Máme nejrůznější pravidla. A jedno z nich je zcela určitě, neberte si bílého amerického chlapce. Bude to legrace. Smál jsem se. Chvíli jsem plakal a Zeja mě jen držela, dokud jsem neustoupil. Pořád jsem doufal, že by mohla do příštího léta zapomenout. Nebo, že se možná do té doby rozejdeme. Nebo, jí možná bude představa venkova připadat nezajímavá. Bohužel pro ní nezapomněla. Její rozhovory z Nevenach se staly častějšími a probíhaly jednou týdně. Nevenach se toho nápadu zpočátku extrémně ostýchala, dokud Zeja nepřiznala, že jsem mluvil o pravidlech. Pak utěšila mou nevlastní mámu s vědomím, že pevně věří v nadpřirozeno. Diskutovali o tom, když bojovala s duchem, který týral její sestru zlými sny a vysával z ní život, když spala. Nebo když se naučila střežit historickou osmanskou studnu své vesnice ze 13. století navštěvovanou poutníky. Uvnitř byla Chesma i Jasy, která sváděla děti, aby vlezli dovnitř a utopili se. Časem byli Nevenach, Duke a Zeja všichni na jedné lodi jménem návštěva. Takže jsem byl jediný, kdo byl zdrženlivý. Na konci semestru moje známky trpěly, když jsem se snažil vyrovnat se se stresem, že jí do toho města budu muset vzít. Do toho prokletého města. Skončil jsem s dosud nejhoršími známkami a vynutil jsem si 5. semestr. Zeja však byla nadšená. Pamatuješ se na zvony pro pravidlo 1, ano? Zeptal jsem se nervózně ve svém GMC Sierra z roku 1990, když jsme se valili po státní cestě směrem k městu. Zavřít v 8.09 a otevřít v 8.26. Jop, bylo vše, co řekla, s klidným výrazem. Ani se nedívej nahoru od poledne do 13.30, ano? Vím, že se musíš podívat na druhé slunce, ale když zvedneš oči, pravděpodobně tě to k němu přitáhne. Jop, znovu. Ptáci, na ptáky se ani nedívej. Pokud musíš, zavři oči. Na vteřinu jsem se zamyslel. Je slušné zavolat pták, když ti nějaký vletí do výhledu. Jen se otoč a zavolej pták. Každý to ocení. Jop. A pamatuj na... Pamatuj si. Slibuji, že neporuším žádné pravidlo. Já vím, jen se o tebe bojím. Kromě toho, už tak budeš vyčnívat jako bolavý palec. Naše město je pravděpodobně lepší než většina ostatních vůči cizincům. Ale vždycky se najde pár popuchnutí. Podíval jsem se na ní. Seděla na sedadle spolujezdce se staženým oknem a dlaní zvenčí klouzající nahoru a dolů
proudem vzduchu. A dej si pozor na Jeda Kirklanda. Nenávidí každýho, kdo vypadá, že pochází z Blízkého východu. V tu chvíli byla tak krásná. Kéž bych to vyfotil. Fotoaparáty mobilních telefonů byly tak trochu nové. A já jsem si žádný nekoupil. Slunce se odráželo od jejich tmavých vlasů a měla ten svůj krásný, uvolněný úsměv. V 7:45 jsem zastavil mimo oblast pravidel. Nemusíme jet, víš, Nevenách to pochopí. A Duke pravděpodobně za týden zapomene, že si vůbec přijel. Mohli bychom se otočit a sehnat hotel v Cincinnati. V Daytonu by to bylo levnější, ale ty mi stojíš za to nejlepší, co můžu koupit. Tehdy to nebylo moc, ale neřekl jsem jí to. Nebudeme se muset celé léto oblékat, ty a já. Vím, že se bojíš, položila mi ruku na paži, ale slibuji, že budu dodržovat pravidla. Nemotorně se naklonila přes středovou konzoli a zlehka mě políbila. Hele, podívej, dokonce jsem si nastavila i budík na svém telefonu. Podíval jsem se na obrazovku a potvrdil její prohlášení jako fakt. Ustoupil jsem a vzal ji do města. Telefon začal pípat v 8:05 a zvonek na 8:10 zazvonil v 8:08. Zastavil jsem nákladák, držel ji za ruku a zavřel oči. Povídali jsme si, ale většinu času jsem jí varoval, aby měla zavřené oči. Připadalo jí to jako věčnost, ale udělala to. V 8:26 zazvonil zvonek a já otevřel oči a sledoval její tvář, abych se ujistil, že je to pravda. Obě oči tam byly. A ona se na mě usmála. Večeře s Nevenách a Dukem dopadla dobře. Dodnes se Nevenách směje a říká, že by mě každým dnem vyměnila za Zeju. Duke byl ve vzácné formě. Dokonce vytáhl kytaru a zaspíval nějaké západní písně. Dokonce i jazzové číslo, které se naučil právě pro Nevenách. Neuvěřitelně jsem doufal. Lhal bych, kdybych řekl, že nevidím dlouhodobou budoucnost s ní, dětmi a domem daleko od tohoto města. Připravil jsem jí do koupelny její zubní pastu a doplňky pro péči o vlasy a podobně. Dával jsem jí malé polípky. Když zazvonilo v 8:08 a my jsme zavřeli oči, držel jsem jí za ruku. Necítil jsem ten hrozný dusivý strach, jaký jsem měl v nákladě. Zazvonilo v 8:26 a já se na ní podíval do zrcadla. Usmála se a mrkla, čímž udělala hluboce smyslný obličej. Otočil jsem se k ní, když jsem viděl, že její tvář smyslná není, ale šokovaná. Ústa otevřená na jejím rozmazaném odrazu. Moje mysl začala křičet. Ale stěží jsem ten výkřik mohl dostat ven. Rozbíj to! Pravidlo 4, rozbíj to! Zavrčel můj hlas. Ale je to tvojí mámy! Vykřikla žalostně. Rozbíj to! Křičel jsem na ní. Stuhla a zírala na svůj stále nepřesnější odraz. Popadl jsem kámen s vyraženým číslem 4 v třpitivé zlaté barvě a rozmáchl jsem se k zrcadlu. Ale už bylo pozdě. Zrcadlo jí v odrazu švihlo dopředu. Zeja se otočila a rozběhla se. Když jsem se otočil, viděl jsem ji, jak klopítla a padala. Jak se otočila, když padala dolů. U jejího oka se napínaly spoje jejich tepen a nervů. Pak, když jsem viděl v třpitu zrcadla něco prolétajícího kole. Odraz Zeji sevřel ruku do brutální pěsti. Zeje prasklo oko v mazlavém rozdrcení jako prasklý vodní balón a zmizelo. Když Nevenách dorazila, aby jí obvázala tvář,
Držel jsem Zeus nehybně. Vyžadovalo to celou mou váhu farmářského chlapce, abych jí zabránil se mlátit, když Nevenach omotávala gázu kolem její hlavy. Duke se probral z tranzu na gauči a chvíli se divně díval, než se vrhl po telefonu. Doktor tam byl za 35 minut. Bleskově rychle pro naše venkovské město. Jel jsem sanitkou kombi až na naše oddělení oční chirurgie. Bolelo mě, že s ní nemůžu být vzadu. Když jsem čekal v čekárně, zatímco on a sestra operovali, přísahal jsem na všechno ve svém životě, že tohle pravidlo nikdy neporuším. Ne po tom, co se stalo Zeje. Nenávidím pravidlo číslo 4. Hluboce osobním, zlomyslným způsobem. Pravidlo číslo 4. Pokud váš odraz vypadá jinak, rozbijte ho. Zeja odešla, jakmile mohla. Její nové skleněné oko postrádalo teplo, které v sobě nesla poslední 2 roky našeho vztahu. Nevím, jak dlouho mě potom bolelo srdce. Vím, že jsem ve svém pokoji hodně plakal. Nevenach a Duke mi rozuměli. O týden později jsem opustil město, pevně objal své nevlastní rodiče a slíbil, že se už nikdy nevrátím. Pochopili. Nevenach se trochu rozplakala a Duke mi řekl, že je hrdý. Dal mi svou starou pásku přes oko, tak, jako si rodiny předávají zvláštní dědictví. Zasmál jsem se a on se na mě zvláštně podíval, než mě znovu objel. Jakmile zazvonilo v 8:26, byl jsem znovu na cestě. Snažil jsem se znovu navázat kontakt se Zeou, ale vyhýbala se mi. A já jí to opravdu nemohl mít za zlé. Skončil jsem vedle ní ve třídě, v posledním ročníku, 5. semestr. Díky stresu z doby, než se mnou přišla domů. A ona se omluvila, že utekla. Řekla, že to bylo příliš děsivé, když jí zrcadlo vytrhlo oko. A když mě viděla, jen se jí to celé připomnělo. Pořád mi milovala, ale nemohla snést, že mě vidí každý den. Lehce mě políbila na tvář a před další hodinou změnila třídu. Poté jsem se přestal snažit jí vídat, i když to velice bolelo. Celý život jsem znovu a znovu přísahal, že nikdy neporuším žádné pravidlo. Ale udělal jsem to. Po týdnu, kdy jsem byl doma z promoce, jsem čelil pravidlu 5, které je asi nejtěžší dodržovat. Nechápejte mě špatně. Nechávat oči zavřené po delší dobu, nedívat se nahoru nebo na ptáky a rozbíjet zrcadla je docela frustrující, ale není to tak špatné jako pravidlo 5. Pravidlo 5 totiž opravdu bolí. Jednoho rána jsem vstal uprostřed léta, abych vyrazil na směnu do Windersonova krmiva a osiva. Převzal jsem otcovu pozici, se kterou začínal. Řidič dodávky. Natáhl jsem si džíny, boty a tričko z univerzity v Tennessee. Klobouk, který můj táta zanechal doma před lety, tam stále byl a visel na stěně mé ložnice. Popadl jsem ho a šel jsem do práce. Obchod Winderson krmiva a osiva je hned na kraji města, ale lidé se tam shromažďují, nakupují a prodávají. Takže má velké parkoviště, kam se vejdou nejen osobní auta, ale i traktory. Zaparkoval jsem vzadu a vešel jsem do dveří pro zaměstnance, když mě zadržela stará pana Windersonová. Ahoj chlapče, odsekla. Obvykle nenechávám lidi říkat mi chlapče, ale tohle je stará pana Windersonová. Ano, odpověděl jsem a nedíval se jí do očí. Potřebuji vyřídit dodávku na staré farmy. Zaplatím ti čas a 25% navrch, abyste to zvládli. Ta stará farma, madam?
Já opravdu ne... Začal jsem. Já se neptám, chlapče. Nesklam mě. Vezmi si dva chlapy a vezmi je sebou. Až budeš hotov, můžeš si vzít zbytek dne volno. Usmála se, myslím, že chtěla být velkorysá. Ale nesedělo jí to. Dobře, madam, je v pořádku, když si vezmu Jeba a Demarcuse? Jeba tady potřebují. Jeho máma si dnes odpoledne přijde pro krmení a koupí další. Pokud bude vidět. Vezmi si Donea Hugha. Dobře, madam, v kolik hodin je doručení? V 8.26. Začínala se projevovat její netrpělivost. 8.26, madam? Ale co pravidlo jedna? Pokud se bojíš, můžeš odejít v 7.45. Ale musíš být připravený do 8.26. Ano, madam, myslím, že se mi trochu zlomil hlas a ona se na mě přísně podívala, než se vydala hledat další práci. Myslím, že dokud bude práce, stará pana Windersonová bude naživu. Nikdy jsem neslyšel, že by si vzala den volna nebo onemocněla. Pořád něco nebo někoho řídí. Dal jsem Demarcusovi Smithovi a Leonelu Donahuovi vědět, co děláme. Ani jeden z nich nebyl nadšený. Ani jeden z nich však nebyl ochoten čelit staré paně Windersonové. Takže jsme se smířili s osudem. Kolem 7.30 jsem dokončil příjem pár pytlů sena a šel jsem najít kluky. Ukázalo se, že Lionel odešel domů s horečkou, což jsem považoval za hromadu sraček. Naštvaný na to, že nás opustil a že není k dispozici další odpadlík, jak jim říkala stará pana Windersonová, vzal jsem Demarcuse a rezignoval jsem na manuální práci. Jeli jsme v 7.50 a porušovali každý rychlostní limit, který jsme projeli. Ani jeden z nás to nechtěl udělat a ani jeden z nás nechtěl být 15 minut se zavřenýma očima u staré farmy. Demarcus strávil jízdu tím, že se mě ptal na vysokoškolačky. Jaké jsou, jestli jsou opravdu liberálnější než středoškolačky. Liberální bylo jeho kódové jméno pro děvku, myslím. Byl jsem rád, že jsme dorazili na starou farmu a ukončil rozhovor, protože jeho zvědavost uspokojili jen ty nejodpornější fakta. Stará farma byla stejně schátralá, jako když přišli ochránci přírody. Hnízda tam stále byla a já i Demarcus jsme se na ně zbožně nedívali. Kdo tuhle dodávku objednal? Zeptal jsem je. To upřímně nevím. Už někdy stará pana Windersonová někoho poslala, aby sem jel? Ne, ne, myslím, že by ho tom alespoň věděl, ale pracuji tady teprve od podzimu. Udělala ještě někdy něco divného? Podíval jsem se na jeho tvář a viděl jsem znepokojení. Ne, byla jeho jednoslabičná odpověď, ale vypadalo to jako lež. No tak člověče, nelži mi. Jsme na staré farmě sami a oba se ze všech sil snažíme neporušit pravidlo 3. Nevím, občas má schůzky se starostou Vickersem. Myslím, že je to divné, ale není to nezákonné nebo tak. To taky není nezákonné, Demarcusi. To jo, řekl a přestal mluvit. Zvony v 8.09 byly hlasité a jasné. Dokonce i tady. Posadili jsme se a ze zvyku zavřeli oči. Ani jeden z nás neřekl ani slovo. Mluvení může být pro pravidlo 1 trochu nebezpečné. Řeknete-li něco překvapivého, může druhá osoba reflexivně otevřít oči a vy víte, co to stojí. V tom tichu jsem cítil, jak mi chladný vítr hýbe košilí a jiží mi chlupy na paži a krku. Slyšel jsem, jak orlí mláďata křičí o jídlo a tlukot velkých křídel. Všude cvrlikaly kobylky, což mi z nějakého důvodu, kterým jsem si nebyl jistý, připomínalo časné ráno. Demarcus prolomil ticho
A já jsem sevřel oči, abych se na něj nepodíval. Tohle není správný, něco je velmi špatně. Počkej na zvony, Demarcusi. Kurva, necítíš to? Tohle skončí špatně. Já vím, cítím to, ale uklidni se a počkej na zvony. Ne. Moje máma ten pocit ignorovala a nikdy se nevrátila domů. Jeho hlas náhle zněl o oktávu výš, skřípavě. Slyšel jsem, jak přešlapuje. Cítil jsem, jak kolem sebe ohmatává rukama, dokud mě jedna nepohladila po rameni. Musíš mi odpustit, člověče, ale já jdu odsud pryč. Počkej na zvony, Demarcusi, počkej na zvony a já tě svezu. Ale už jsem slyšel nejisté nohy odcházet. Zvuk kroků v trávě a na nerovných schodech. Demarcusi, počkej! Křičel jsem. Spadneš a porušíš pravidlo jedna. Chtěl jsem otevřít oči. Chtěl jsem vidět, kde je. Ale přísahal jsem, že to neudělám. Otcův prázdný oční důlek na mě po 13 let zíral, jako by byl přímo přede mnou. Nechal jsem oči zavřené, i když jsem slyšel výkřik překvapení. I když jsem slyšel náraz těla do mokré trávy a chrochtání ztraceného dechu. Dokonce, i když jsem slyšel výkřik překvapení a následný křik, mi trhaly nervy. Zvony v 8.26 nemohly mít zpoždění, ne? Nemohly být poškozené nebo vypnuté? Stýskalo se mi po nich se vším tím Demarcusovým křikem a kňučením a stížnostmi na ukrutnou zimu. Pokušení otevřít oči bylo jen zřídka kdy silnější. Zejin překvapený výkřik se mi rozezněl v paměti a já pevněji stiskl oči. Demarcus volal mé jméno a znovu křičel, když jsem slyšel mávání velkých křídel a výkřiky dravců. Pravidlo 3, vykřikl jsem, oči stále zavřené. Pomalu jsem se vytáhl na všechny čtyři a plazil se ve směru výkřiků Demarcuse, které se staly tak všeobjímající, že se zdálo, že přicházejí odevšad. Musel jsem být blízko. Viděl jsem před sebou ochránce přírody, roztomilého ITčkáře Remuse, nebo Ronalda, nebo někoho se jménem od R, jak je ledabile roztrhá. Hýbal jsem paží tam a zpět, abych ucítil jeho tělo. Před několika sekundami přestal křičet a já nedokázal přesně určit jeho polohu. Byl jsem si jistý, že zvonek v 8.26 už měl zazvonit, ale neodvážil jsem se otevřít oči. Konečně jsem ucítil vlhkost mokré látky a stoupající a klesající přerývavé dýchání. Demarcusi? Zeptal jsem se. Žádná odpověď. Hej, probuď se! Řekl jsem a hrubě do něj strčil. Proč nezazvonil zvonek? Slyšel jsem, jak bolestivě zasténal. Lehce jsem přejel rukou po té zatracené látce, dokud jsem nenašel skvrnu na jeho duši. Ten otravný pohled, který jsem se vždy snažil vytěsnit, bylo to jako cítit tucet roztrhaných chloupků na bradě. Demarcusi, vstávej! Jeho hlava vypadla z mé ruky. Pak zazněly zvony 8.26. Otevřel jsem oči, abych to uviděl. Vzal jsem jeho hlavu do dlaní a naklonil ji zpátky ke mně. Oba jeho oční důlky byly prázdné. Jeden vypadal, jako by oko bylo chirurgicky odstraněno. Tepny a nervy úhledně přeťaty. Druhý vypadal otrhaný a roztrhaný, jako by ho někdo vykloval. Vrčení motoru nákladňáku mě vylekalo a málem jsem upadl. Zůstaň tady, Demarcusi, přivedu doktora. Když jsem utíkal zpět na příjezdovou cestu, uviděl jsem krátký přívěs traktoru bez loga. Ahoj, zakřičel jsem. Hej, zavolej doktora. Můj pomocník právě porušil pravidla 1 a 3. Potřebujem doktora. Dva muži se na mě podívali, viditelně zmatení. Tady je dodací list, řekl jeden z nich
docela hubený kamioňák s tetováním na obličeji a knírem. Řekl jsem, přivezte doktora, Demarcus je zraněný, zakřičel jsem znovu. Řekl, že tady je přepravní seznam, řekl druhý chlap. Vyšší než ten druhý, se stejnou postavou. Jeho tvář byla bez tetování, ale zdobila jí ošklivá jizva po popálení. Seznam mě nezajímá, sežeň doktora. Podívali se na sebe zvláštně, jako by ten koncept prostě nechápali. Přepravní seznam, začal znovu ten menší. Doktora! Zakřičel jsem. Doktora, běž bro, toho zasraného doktora! Vládly zmatené výrazy a ticho. Tehdy jsem si všiml, jak se jejich oči leskly. Nebyly vlhké jako normální oči, ale lesklé jako sklo. Slunce se od nich odráželo příliš dobře, příliš pevně. Rozpoznal jsem, že je to žhnoucí hvězdný tvar a lesk v odrazu. Tady je dodací list, řekl muž a zíral přímo před sebe. Co? Kdo sakra jste? Přepravní list je přímo tady, řekl znovu ten menší. Vzal jsem jim seznam z rukou, napůl podrážděný, napůl rozuzřený. Nebyla na něm žádná slova, jen nesrozumitelné škrábance ingoustu. Přešel jsem k zadní části přívěsu a škubl za kliku. V reakci na to zarachotil visací zámek. Chystáte se to odemknout? Zeptal jsem se. Už nebyli před nákladákem. Viděl jsem je periferním viděním. Řekni, máš telefon, musím někomu zavolat. Znovu se na sebe podívali. Nic neřekli. Můžeme vyložit nákladák? Telefon, zabručel jsem. Potřebuji telefon. Chceš, abychom to vyložili? Řekl druhý v odpověď. Bylo mi špatně. Demarcus umíral a tito podivíni se dvěma falešnýma očima byli divnější než všechno, co jsem doposud viděl. Jasně, nech mě zkontrolovat auto, řekl jsem a nespouštěl z nich oči a pomalu couval. Jeden jakoby reflexivně odjistil přívěs a druhý vysunul dveře přívěsu nahoru. Demarcusi, zavolal jsem. Nezapomněl jsem na tebe, kámo, seženu ti doktora. Sáhl jsem dovnitř a jednou rukou jsem chytil mobil a druhou svou zbraň. Držel jsem hlaveň dole, zkontroloval jsem, že je nabitá a zavolal jsem doktorovi. Úžasný, že jsem ve stodole, mi přikázal, abych zůstal na místě. Slyšel jsem, jak běží na svých prastarých nohách, když jsme si povídali. Zavěsil jsem a zastrčil telefon do levé kapsy. Doktor je na cestě, Demarcus, jen vydrž, kamaráde. Přehodil jsem si brokovnici do pravé ruky a znovu jsem pomalu obešel nákladák. Při pohledu na přívěs jsem uviděl náklad. Byli to lidé, slepí na obě oči. Některým z nich z důlků ještě kapala krev. Jako opařený jsem sledoval, jak celkem 7 lidí sestoupilo po plošině dolů. Zevnitř jsem zaslechl tiché zamručení. Strčil jsem hlavu dovnitř a rozhlédl jsem se. Viděl jsem desítky lidí, kteří tam stáli jako přikovaní. Všichni byli bez očí. Ustoupil jsem, zavrávoral a zakopl. Vyškrábal jsem se na nohy a klopítal jsem zpět k Demarcusovi. Musíme jít, řekl jsem, když jsem se přiblížil k místu, kde ležel. Ale on tam nebyl. Ucítil jsem ruku na svém rameni a otočil se. Davide, řekl někdo. Otočil jsem se, abych odpověděl na své jméno. V záři pozdního jitra. Zůstal jsem v šoku. Demarcusi, stál za mnou a díval se přímo do mé duše. Davide, řekl. Davide, upřeně jsem hleděl do jeho prázdných očních důlků. Pak jsem si vzpomněl na pravidlo 5. Ne, Demarcusi, zakňučil jsem. Ne,
Ne, ne. Jeho hlas byl stejný, ale jeho intonance, jeho výrazy byly klukovi, kterého jsem znal, cizí. Ty nejsi on. Znovu zopakoval mé jméno. Vypadal rozrušený. Podíval jsem se dolů na brokovnici a uvažoval jsem, že mu ustřelím hlavu. Možná mu dám kulku do klona, jen aby mě nesrazil. Ale myslel jsem na všechny ty porušovatelé pravidel, které jsem viděl. Zachránilo by je to? Povzdechl jsem si a nechal zbraň, aby se mi houpala u boku. Dobře, Demarcusi, dobře. Zatracené pravidlo 5. Přitiskl jsem vlastní prsty na spodní stranu levého víčka. Protlačil jsem se přes nesnesitelnou agónii, kterou jsem pocítil při tomto prvním bezvýznamném kroku. Tiskl jsem a tiskl, dokud mi jeden prst, můj malíček, nevklouzl pod víčko a za oko. Zhroutil jsem se na kolena a plakal jsem. Vzliky bolestí a hořkosti. Pak jsem se malíčkem zapíral do jemného mačkání oční bulvy. Cítil jsem napětí na místech, o kterých jsem nevěděl, že je cítím. Nervy přinášejí první dotyk vnějšího světa, ječící bolestí a ohněm. Lehl jsem si z kolen na bok, když jsem na něj tlačil a vypáčil svou živou oční bulvu z důlku. Křičel jsem příliš vysoko a příliš zběsile, než abych věřil, že to dokážu. Druhý prst vklouzl do důlku. Vzduch se vehnal do uzavřeného prostoru a přinesl novou bolest a novou dávku agónie. Všechno na vteřinu zčernalo a já se o chvíli opět probudil. Zavil jsem. Když mi praskl první menší nerv, nastal dominový efekt. Nerv za nervem se uvolňoval, když jsem tahal. Oko se teď vyprostilo z důlku a houpalo se na čerstvém vzduchu. Bílá, horká, zuřivá bolest se usadila v mé lebce a zapálila mi hlavu. Nenávidím tě! Nenávidím tohle město! Nenávidím pravidla! Nenávidím nenávist! Oko se uvolnilo, tepna vyskříkla krev na trávu. Držel jsem drahocenou kouli ve své dlani a nabídl jsem ji Demarcusovi. Tady máš tvoje zasrané oko! Demarcus se sklonil a vzal ho. Hladkým pohybem si ho strčil do úst a polkl. Otočil se a bez dalšího slova vešel do sklepa. Pomalu jsem cítil přítomnost očí. Zběsile jsem se rozhlížel, ale můj zrak byl zničený. Překrývající se pohledy soupeřily o soustředění mého mozku a vytvářely šílený chaos. Zavřel jsem zbývající oko a zíral ven skrz Bůh ví co. Tma byla ingoustově černá, druh černé, který naznačoval stíny, které tam nebyly. Všude kolem jsem viděl, co byly. Z nedostatku lepšího slova oči. Fixovali se na mě a já si připadal malý a bezvýznamný. Neměli žádný prostředek k vyjádření pocitu. Žádné obočí, obličej nebo oční víčko, které by bylo možné naklonit, stáhnout nebo zavřít. A přesto stejně něco vyjadřovali. Hlad. Cítil jsem to slovo ve své duši stejně ostře, jako když bylo oznámeno přes interkom. Navzdory ten pocit se mi rozléhal v kostech. Lovil každý můj nerv. Zoufalství. Hloupé ve svých útrobách. A prosí o odpuštění. Věděl jsem, že neexistuje nic, čeho by oči nebyly schopny. Cítil jsem, jak jsem se zvedl do vzduchu, tucet rukou mě pevně držel.
Znovu jsem otevřel druhé oko a nesouvislé obrazy se překrývaly a vířily. Bez ocí mě nesli dolů. Jednou rukou jsem stále pevně držel pažbu své brokovnice. Druhou jsem jí svíral pro bezpečné držení. Cítil jsem, jak se oči přibližují. Uzavírají se kolem mě. Znovu jsem zavřel oči a hledal. Tam byla tatínkova jasná zeleň. Daleko na druhé straně byl Zein hluboký oříšek. Viděl jsem pronikavý pohled památkářky Mariany. Mezi očima jich bylo mnoho. Předpokládám, že tam byli i Freddy a Janásia. I když jsem je neznal dost dobře, abych je našel. Přišel další pocit. Něco, co jsem z očí ještě necítil. Něco, o čem jsem nikdy nikoho neslyšel mluvit. Byl to naprosto šokující pocit, že jsem málem upustil brokovnici. Triumf. Oči zíraly všude kolem mě ve vítězství. V dobývání, v nadvládě nad vším. Byl jsem cenou, darem. Nenasytně zírali na svou trofej, která se pohybovala dále do sklepa. Byl jsem přenášen jako dementní rituální oběť. Někam, kam jsem nechtěl jít. Zaměřil jsem pohled na otcovu zelenou uklidňující duhovku. Ani drsnost citu oka neotupila jemný pocit, který jsem tam cítil. Otočil jsem se k Zeinu oříšku a spočítal zlaté skvrny uvnitř. Krutost této věci nemohla otupit její krásu. V celé mé duši byl nesmírný tlak, jako by mě bolela hlava. Něco mě tlačilo, táhlo, snažilo se dostat dovnitř. Stejně jako jsem vypáčil své vlastní požehnané oko. Do mysli mi vklouzlo píchnutí špendlíkem a proletělo mnou. Cítil jsem emoce očí mnohem živěji, mnohem jasněji. Cítil jsem niance, která vyzařovala. Lapal jsem po vzduchu a konečně jsem se dotkl kamene na podlaze sklepa. Věděl jsem, že něco chce dovnitř. Zaplnilo místa, která jsem obýval, a vytlačovalo mě z míst, která mi patřila. Už jsem si nevzpomněl, co. Co jsem si nepamatoval? Tam, kde měla být paměť, byla díra. Cítil jsem, jak se začínám vznášet. Uvolňuji se uvnitř sebe sama. Moje ruka zvedla hlaveň brokovnice k bradě. Tohle bylo moje. Tohle jsem byl já. Tohle jsem ovládal. Cítil jsem, jak se mi v myšlenkách zmítá zmatek. Co jsem držel? Jak to fungovalo? K čemu to bylo? Svoboda, řekl jsem nahlas. Je to pro svobodu. Prostor mezi mnou a mnou se při té představě zachvěl. Chtělo to víc. Chtělo to svobodu víc než cokoliv jiného. Stiskni, řekl jsem nahlas. Stiskni první prst. Najednou mnou projela drsná radost, když hledala uspokojení ze svobody. Stiskl jsem prst a konečně jsem byl osvobozen od pravidel. Kvůli pravidlu 5 jsem se už nemusel starat o žádná pravidla. Nedívej se do očí těch, kteří je nemají. A to je konec této dlouhé creepypasty. Byla poměrně náročná, ale myslím, že stála za to. Pokud se vám líbila, zanechte like, odběr, případně svůj komentář. Já vám moc děkuji za její poslech a přeji vám krásný, strašidelný večer.